Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli někdo z panstva už nemá chuť na dobrou brazilskou kávu. Promiňte, ale nemá. Nezlobte se. Mistr je velice laskav, ale nejsme tady na kávovém dýchánku, prosím. Prosím, račte. Prosím vás, to slovo, kdybyste zopakoval, ten název jsem si nezapamatoval. Kulový blesk, to je krycí název. Pane doktore, doufám, že se pohybujeme na legální bázi. Ale jistě, samozřejmě, ten název to je jenom čistě pro naši interní potřebu. Vy s tím naděláte. My se prostě seberem a jdem, viď, Jiříko. Fazekaši. Kolikrát vám budu vysvětlovat, že tohle je 12 směna. To není jako sebrat peřiny, děti a jít. Znáte akademika Plíška? Fazekaš. Neznám. No vidíte. Akademik, státní cena za fyziku, čestný doktorát v Reykjaviku a tak dále a tak dále. A víte, co bylo jeho životním dílem? Nevím. Sám to řekl. 10 směna. Půl roku mu trvala organizace a rok rekonvalescence. A my tady máme, prosím, 2 směny navíc. Jestliže se to podaří, budeme jediní v republice a možná, tedy možná, na celém světě, prosím.